Dobrý den, vítejte u McDonald's, máte vybráno? Dobrý den, šlo by objednat 50 Big Maců? Se to vyplatí, protože potřebujeme splnit naši challenge 100 000 kalorií. Jak se můžete podívat, tak už se tady nachází kopice jídla naskládaná na stole. Čau, já jsem Nufizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, dnešní video si myslím, že bude docela dost náročný. Dneska nás totiž napadlo, že během 24 hodin bychom mohli sníst 100 000 kalorií, což je upřímně hrozně moc. Je to strašně moc velký číslo, takže si myslím, že nejdřív nakoupíme úplně obří košíky jídla a potom se je budeme snažit sníst. Doufám, že teda potom hrozně moc nepřibereme, což jsem docela dost zvědavý. Každopádně lidi, pokud se vám takovýto videa líbí, tak můžete jít dolů, kliknout na tlačítko odběru, můžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať už vám žádný další neuniknou. Tak jo, já už to asi nebudu pokecávat a pojďme společně s Humim nakoupit velký košíky plný toho jídla. Jak si můžete všimnout, tak už jsme v nákupním centru společně s Humim a Humi, máš dneska dost velký hlad? Jo, už mám fakt velký hlad, protože od rána jsem vůbec nic nejedl. Je vidět, že jsi připravený, takže co bychom mohli nakoupit jako první? Tak napadly mi třeba dorty, ty mají opravdu hodně kalorií. Jo, to je pravda, dobře, tak se pojďme na nějaký podívat. Humi, ty teda tady startuješ. Každopádně myslíš si, že dneska naplníme celý ten košík? No. Doufám, že jo. Jo, já taky koufám, lidi. Můžete se podívat, je docela dost velký, tak uvidíme, jestli bude dneska plnej. Wow, lidi, jak se můžete podívat, tak tady už se nachází plno dortu, takže Humi nějaký hodíme do košíku. Já jsem vybral tady ten, ten nám určitě Kája bude závidět. A my se moc vypadá fakt hezky. Tak jo, takže ho hodíme do košíku, můžeme tam naházet i ty zbylí. A teďkon si myslím, že bychom mohli jít nakoupit něco dalšího. Přemýšlím, co, a napadá mě jedna věc, která je hodně sladká a obsahuje hodně kalorií. A myslím si, že to je Nutella. Humi, kolik ty Nutelly tak vememe? Celý plato, ne? Třeba. Celý plato? Cože? No tak lidi, hodíme tam celý plato. Dneska si myslím, že se to vyplatí, protože potřebujeme splnit naší challenge 100 000 kalorií, takže jdu to dát do košíku. Tak, Nutellu bychom měli za sebou, takže pojďme dál nakupovat. A myslím si, že bychom mohli jít třeba do regálu s pěti. Tak jdem to tam dávat. Ty jo, jeden balík. Druhý balík. Potřebujeme fakt co nejvíc, hele. Co se tam vejde všechno do toho košíku? Jasně. Tak, ještě to chce čím dál víc, Ondro. To mám hodit. Tak. Lidi, sladký jídlo už máme dokonce i pití, takže bychom mohli přejít na něco, co je slanýho. Takže Humi, co vybereme, nějaký bramburky? Určitě vemem bombery, protože ty jsou fakt skvělý. Jo. Vemem sírový koule. A vzal bych třeba tady ty XXL balení klobásový. Jo, OK, ale všeho bych bral ještě tak třeba 5 balíčků, ať máme plný košík. Tak to je jasný. Fyzi, víš, co mě napadlo, že bychom mohli zajet do McDonaldu, tam přece jsou burgery, Big Macy a ty určitě mají hodně kalorií. To je pravda. Dobře, tak jo, takže vycházíme z Teska a jedeme do McDonaldu. Lidi, jak se můžete podívat, tak kufr už máme narvaný všemožným jídlem, který jsme nakoupili v obchodě a momentálně vyjíždíme do driveu, takže Humi, co bychom mohli koupit v tom McDonaldu? No, třeba Big Mac, třeba 5 Big Maců. 5? To je hrozně málo, nakoupíme jich třeba 50. 50? Jo, to je super číslo a doufáme, že to sníme. Každopádně lidi, myslím si, že tenhle ten nápad si zaslouží fakt hodně lajků, protože dneska se upřímně hrozně moc přejíme, takže pokud se vám takovýhle nápad líbí, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku a pojďme tady dát takových 50 000 pro další podobný video. Tak jo, můžeme jet! Dobrý den, vítejte u McDonald's, máte vybráno? Dobrý den, šlo by objednat 50 Big Maců? Vyšli, vydržte. Tak něco dalšího to bude? Ty jo, tak to je super. Ještě bychom si dali kolu, velkou. Velkou, jo? Mhm. Jaké další přání? To bude asi všechno. Si prosím, popojďte první okýnku, děkuju. Taky. Taky lidi, už stojíme u okýnka a čekáme na všechny ty Big Macy. Teďkon jsem zvědavý, jak dlouho na ně budeme čekat, protože upřímně, není jich málo. Jak můžete lidi vidět, tak Humi má na sobě ty Big Macy, má dokonce i pod sebou všechny ty Big Macy. Humi, nakolik to tady vyšlo? Vyšlo to na 4289 korun. Wow, to je mega velká cena, takže lidi, doufám, že dnešní challenge tady zvládneme, abych to nekupoval jen tak.
Jak se můžete podívat, tak už se tady nachází kopice jídla naskládaná na stole. A tuhle kopici bychom měli sníst, takže Humi, začneme. Co? Ty už jíš? Já už začal. Humi, asi si tady uděláme místo, takže zahodím všechny ty brambůrky a všechny slané věci. Tak. Protože my tady teďkon budeme jíst McDonald's. Takže jdu si říct třeba nějaký Big Mac. Tak. Já už mám Big Mac jeden za sebou. No, tak to je dobrý. Já jdu na další, třeba tady ten výstavní. Takže lidi. Ve finále. Lizzy, a kolik má vlastně jeden Big Mac kalorii? Humi, jeden Big Mac má přibližně přes 500 kalorii, tudíž pokud si ní je úplně všechny, tak jsme zvládli 25 000 kalorií, což je upřímně hrozně moc. To je. Tak jsem zvědavý, na koliká ten Big Macu skončíme. Zatím v pohodě. Zatím to jde, lidi. Je výborný. Lidi, jak můžete vidět, tak oběd už máme momentálně asi za sebou. Humi, jseš na tom v pohodě? No, dojím poslední a oběd myslím si, že byl dostatečný. Takže začneme zase za pár hodin. Taky si myslím. Humi? No, fyzice. Ty spíš? Nespím, jenom odpočívám. Aha, Humi, já si myslím, že je na čase pokračovat, aby jsme naši challenge splnili. No, tak klidně můžem, no, ještě. Snad nějaký místo tam ještě mám. Jo, tak v tom případě bychom si mohli dát další věc, což jsou naše dorty. Tak jo, tenhle jsem vybral já, takže ten bude určitě dobrý. Uvidíme, jak budou dobrý a že všechny sníme. Věři, ty věničky jsem si vybral já. Jsem si třeba tady ten dort. Tenhle, na který spadla Coca-Cola, lidi, podívejte se na to, i když se vybalí. A bude si tam pořád tak stejně. Tak špatně nevypadá. Vypadá docela hezky, ty jo. Tak, ty jo. Tak ten si dám. Mám tady na ně lžíci, takže ho takhle naberu. Vypadá fakt pěkně. Tak. A ten větrník je taky výborný. Jo? Ochutná. Tak to je paráda. Tak to je fakt výborný. A ty větrníky jsou ještě lepší. Tak dobrý, pojďme ho celý sníst. Humi, Nutella má něco kolem 2000 kalorií, což je hrozně moc. Takže pokud sníme tyhle tři, tak jsme dali 6000, což je docela dost velký číslo, který nám určitě pomůže, takže si ji načneme, tak rozbalíme a můžeme jíst. Tak jdem na ní. Tak. To je fakt výborná. Humi, dobrý, v pohodě? To mě už je fakt blbě, jsem asi omdl. Fakt už jsem přejedený, fyzi. Tak si dáme pauzu. Lidi, jak se můžete všimnout, tak mezi tím, co tady stříhám videa, tak jsem se rozhodl, že budu pít pití. Zkusím vypít všechny ty Coca-Coly, takže doufíme, že to zvládnu. Myslím si, že hodně často budu chodit na záchod. Každopádně Humi řekl, že sní mezi tím všechny ty bramburky, tak jsem na něj zvědavý. I když možná to má jednodušší, protože ty bramburky jsou hlavně napuštěný vzduchem, takže uvidíme. Každopádně lidi, mám tady už jednu načnutou kolu a jdeme ji vypít. Lidi, vypil jsem jeden celý ten karton Coca-Coly a to se fakt nedá. Pojďme se podívat, jak je na tom Humi. Mě fakt bolí břicho. Lidi, upřímně, už toho mám fakt dost. Dal jsem si sice chvilku pauzu, ale hned zase jsem skončila pauza, otevřel jeden pytel bramburek a už mi je zase zle, takže jsem zavolal svému kamarádovi do mému a doufám, že tady bude co nejdřív. Jsem rád, že má čas a říkal, že tady bude brzo. Ahoj, čici. Čau, Humi. Ale já. Tak jste mi zavolali. Přinesl jsem osmou kartičku. Tak to je bomba. Dovršení. Ale upřímně, nám už je obom špatně. To věřím, ale proto jsem tady já, abych vám ještě pomohl, ne? Humi, ty to ještě zvládneš jíst? Už asi ne, ale chtěl bych, aby jsme tu naši challenge vyhráli a dali ti 100 000 kalorii. To je pravda, takže Dome, já ti pomůžu. Díky moc, chlapci, díky moc. Lidi,
poslední jídlo, který tady dneska sníme, aby jsme zvládli alespoň těch 100 000 kalorií. A není to tak jednoduché, jak to vypadá. No. Koupil jsem dva kýpky a je to fakt hodně náročný. Já už mám jeden za sebou a fakt už nemůžu jako. Já taky na humy. Dome má ještě velký hlad, ale tak kdyby si to, co jsme se jedli mi předtím, tak nevím, jak by na tom teď byl. Přesně tak, ale každopádně jsem rád, že nám přišel pomoct, takže fakt moc rád děkujeme. Já díky za pozvání. Dneska už jsme asi úplně na konci, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Ondra upřímně teď leží a usnul a spí, takže už asi nebudem probouzet, protože je mu skutečně hodně špatně. Lidi, jsem rád, že už to máme za sebou. Každopádně, pokud byste chtěli další takovouhle challenge, tak běžte dlouho, klikněte na tlačítko lajku a kolik tady mají dát lajků domy? Ale bylo to opravdu náročná challenge, tak bych dal 50 000 lajků. To je super číslo, takže běžte a klikejte. A pokud jste neklikli na tlačítko odběru a zvonečku, tak běžte a taky klikněte. Tak jo, pokud byste chtěli mít tohle nejstylovější oblečení, tak ještě můžete na stránku fizishop.cz a já doufám, že se uvidíme příště. Takže se mějte hezky a u nějaký další takovýhle podobný challenge zase. Čau! Počkej, scháníš v Nerf zbraně barevný sliz a nebo chceš mít nový design fyziomerče? Koukni do popisku na stránku fizishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať už tě nic neunikne. Měj se hezky, čau!